Má to tam tež? Má to tam chvatu? Už jedeme, už to najíždá. Takže hoši, takže co jsou to vlastně ty sáhare, Janku? Sáhare už jako takový nejsou na lhotkách, ale my se snažíme opravit tu tradici, protože to byly kedysi sáhare, Tondo, lidé, kteří se živili práci v lese. A tvůj děda byl sáhar? Aj můj děda, aj můj tata ještě chodil na sáhy. No a dělal bys radši sáhara nebo kameníka? Tak děláš kameníka? Radši myslíte o kameníka, protože ta sáharská práce je velice tvrdá a těžká. No a co je to sáhar? Co je to sáhar? Jozef, budeš to vědět, co to je sáhar? Ty jsi novodobý sáhar a nevíš, co je to sáhar? Zeptáme se starosty, který je také sáhar novodobý, takže to někud, tak co je sáh? Sáh, dreva, je 4-metrová kvada, půl sáhu je 2-metrová a metr je metr, ale ruku dlouho je za to nedal. A zeptám se vás, hoši, co se vám na tom líbí na takovéto pěkné akci? Co se nám na tom líbí, Tondo, na to šu. Obnovili jsme jaksi takovou tradici vlastně lhotskou, kdy ty lidé tímto způsobem života nebo tímto způsobem práce se živili a my se snažíme trošku jako to vzhledem aj na vzpomínku těch předků našich toto prostě obnovit nebo obnovit, no, jak by to řekl, aby jsme navázali úplně. Taková úsaka jejich práci, ta naša akce. Zeptám se teda ještě tady, to díka starosty Nové Lhoty. Antonín, jak to budete porádat tady, když tak pozví diváky YouTube na Novou Lhotu? Ano, počítáme, že tuto akci budeme vždycky každý druhý rok opakovat a srdečně zveme všechny diváky YouTube. Na YouTube to je, ne? Jaké YouTube? No nevím, já říkám YouTube, to je možná kapela, nějaká kapela anglická. Já jsem Horňák, vítaj. Horňácku na YouTube. Děkuju. Jo, ne, nebude.